Petr Thorsten se vydává za mě, má stejné jméno, i otisky prstů má jako já. Je to drobný zlodějíček, což byl důvod, aby si změnil jméno. Jsem Henry Miller. Kapitán Henry Miller. Můj dvojník má stejný otisky jako já, stejný ksicht jako já, ale nedokáže ovládat nemrtvý. A není to kotlikář. Asi se stanu hvězdářem. Takový lidi jako já už dneska neexistují. Tady vidím velký vůz, malej vůz, tady je velký, to je velký vůl, souhvězdí Orion, jednou i hvězdy se budou jmenovat podle mě. Tam leží Karel Gott a tady je Richard Merer. Sakra, došel mi benzín. Nemám ani na provoz. Jak já to řeknu kámošům a rodině? Nemám ani na garáže. Řeknu, že mi ho ukradli bezdomovci a hodili do Labe. Jsem socka, jsem zasraná socka, který nemá ani na to. Jsem největší hrdina na světě. Jediný já jsem hrdina a všichni se mě bojíte, protože já jsem hrdina. Teď zhyneš,
ty bídný mimozemšťané steklej. Musí rychle na Facebook napsat, že mě zranili. Dostali mě, ale já si poradím. Napíšu Thorn Holy Horn. A jsem nesmrtelný.